Co je silnější než motivace? Co vás rozhodně víc udrží v akci a zvedne z té pomyslné židle intenzivněji než motivace? Víte, co to je? No je to systém, přátelé, systém. Protože motivace hodně souvisí s našimi emocemi, které u nás někdy probíhají takhle ve vlnovkách. Někdy je to lepší, někdy horší, někdo umí lépe, někdo hůře pracovat se svými emocemi. Byť se o to všichni snažíme. A proto motivace je někdy intenzivnější, někdy slabší, někdy je to takové, někdy makové. Ale systém vás vždycky vrátí do hry a mít nastavený dobrý systém, ať už všech technikálí, co se týká e-mailingu, sociálních sítí, landing pages a ostatních věcí, co se týká toho technického zázemí, anebo systém vůbec, jak vést hovor, jak vést náborový pohovor, jak pracovat se stálými zákazníky, co ten daný den udělat, tak to je to, co vás udrží v akci, co vás udrží v tom flow a v tom driveu a co vás vlastně zvedne a pomůže vám, i když máte emočně slabší, horší den a motivace vázne. Protože dobře nastavený systém znamená, že každý den víte přesně, co máte dělat, i když venku prší, sněží, svítí sluníčko, i když vám je do pláče nebo skáčete radostí, prostě systém vám zaručuje to, že víte každý den, co přesně dělat, jak to dělat a proto vlastně omezíte i zdroj stresu. Protože když víme, co dělat a jak to dělat, tak hladina stresu klesá a pak už vůbec nezáleží tolik na té motivaci, jestli se mi vlastně chce, protože systém vás vždycky podrží. Takže v podnikání není důležité jenom se neustále motivovat a zpracovávat svoje emoce. Prostě některý den je takový a některý jinakší. Ale je důležité a v podstatě nejdůležitější si v podnikání pro úspěch a proto, aby vás to podrželo i v horších dnech, vybudovat systém. Ten vám pomůže, i když máte špatný den a ten vás podrží a ukáže vám, co dělat, kdy dělat a jak dělat. Takže budujte systém, přátelé, a sledujte mě pro více tipů na mém profilu i na Instagramu, Facebooku a na YouTube, přátelé. Ahoj!